Tak máme u mikrofonu pana Vašuta po delší čase opět na kopaně, kdysi jako trenér kopaní, dneska trenér soupeře FC Zličín. Pane Vašut, dneska porážka 3-2, z vašeho pohledu 2-3, krátký hodnocení, řekněte nám. Tak jako jsme samozřejmě smutní, protože podle toho průběhu hry jsme ten bod urvat mohli. Podle mne utkání se lámalo v prvním poločase, kdy jsme opět šli do vedení, pak nám sice soupeř rychle vyrovnal zbytečnou naší ztrátou, ale za stavu 1-1 jsme měli velmi dobrou šanci Martinem Schleichertem, kdy tam vlastně šel sám, obmazoval si golmana a hráč to vlastně na brankové čáře, jak kdyby, nebo před brankou zachránil. Úplně zbytečná potom třetí branka Dominikem, penalta úplně zbytečná. No, v druhém poločase jsme si řekli, že se s tím něco dá dělat, což se potvrzovalo, když jsme vlastně snížili a měli jsme i tlak a za ten druhý poločas jsme si jako bod zasloužili, bohužel na to se nehraje, prostě 3-2 je 3-2 a my se teď musíme pokusit poslední utkání doma zvládnout. Jak jste se cítil zase zpátky na kopaně? No, tak jako čase? Vzpomínám na to vlastně, že jsem to tady nedohrál, kluci si dělali legraci, tak jako snad se mi teď to stejný nestane ve Zličině. Paršu, tady vidíte, situaci Zličína, jste nováček v soutěži. Teďka jste se vyšvihli tři série, tří zápasů v řadě do středu tabulky, nicméně je to ještě napínavý. Tak určitě, hlavně z toho důvodu, že padají čtyři týmy a my jsme vlastně už to první kolo hráli o záchranu. Ale teď říkám znovu, pokud porazíme ty Královice, tak 20 bodů by bylo hezky počínem do toho jara. Prýma. Tak vám držím palce, jsme rádi, že jste nechali tady body dneska u nás a ať vám daří další zápasy. Dobře, díky. Ano, naschle.